Tak já vás tu vítám u dalšího Custom Stories hry Amnesia Pád do temnoty. Zdravím. A pokračujem další mapou House of Creep 3. Jo. Tak se tam hned dostaneme a uvidíme, co nás tam čeká a nemine. Tak. No, uvidíme, se to nebude tak děsivé. No. Už jsem se jako jen, co jsem viděl tu postel. Zatím dobrý, zatím tady všechno beru, ale čekám, že na mě zase něco vyskočí, jak poberu všechno. A se odskočil. Jo! Nic. The armor is to be good luck, okay. To je nějaký dopis. Now your armor is to be good luck. Co? Neber ten papírek, je to zlo. Bože, jsem ho vzal. Já se trochu více mě bojím, že za něco vyskočí. No nic, já už vycházím ze dveří, vzal jsem lucernu, vzal jsem olej. A jdu. Jasně no, úplně úžasný. Co je zás? Pokoju světlo, jak svině, otevřeš dveře, tam to má jak prr. A slyším zombíka. Ne? Aaaaaah! No, slyšky, nevím, tak co mi tam jenom polekalo. Co, už vyskočil jsi na tebe z té skříně? Jaké skříně, jsem šel trochu dál a tam... Co? Tam byly praskly dveře, vole. Jo, aha. No, he. Jen ve skříni? Ne. Nebo tady klíč. Tady je klíč. Na zemi je tam klíč před. No, já se trochu bojím. He, kam jsi šel dál, he? Odemkl jsem ty dveře, co tam, ke kterým patřil ten klíč. To se mi se nelíbí. Hoď, jsi něco? Ne, dobrý. Vzal jsem tolary. A něco tady spadlo. Jo. Přesně tak. A to nebude tady všechno, tady něco určitě zbude skovanýho. Jo, mimochodem doufám, že stopuješ čas. Já stopuju. Dobře. Jsi blbý, jsem se lekl. Co se stalo? Jdi, spodě, dobrý. Ty demente. už spadli, no chápiš, už vyšel z těch dveří, jak tam spadlo ten. Ty věci. Ne. Mhm. Já mi byl tělem zombík jeden. Aha, no to je ono. No zas... To jsou ty vole. Co pak? Já to nechci vědět, mlč. To je jak jsem otevřel dveře a mi skočil ten zombík, vole. A? No, dochází mi oilku. Olejničku jsem vzal, jenom nějakou malou. A jo, vlastně to je tam normální. Já mám kladívko. Teda, jestli jsme vám zapomněli varovat, pokud máte sluchátka, tak už neslyšíte. Nebo aspoň ode mě kvůli mě, protože... To si, no co to je, toto. Tady jsou dveře, které se otevírají obráceně. Dobře, jsem se lekl. Pro mě zase vezmu bombonek. Uklidnění, OK. No. Nic. Už prošel těma dveřma, jak se otevírají obraceně. No. Vzal ten klíč? Ne. No já taky ne, já čekám. O mě... Dobrý. No, to bylo trochu ze slabšího soudku. Taky moje stoleček. No, takový diblíček, takový stolečičiček. Stolečičičku. Nic nechci. Tak jo, mám klíč, mám kladívko. Já na tebe čekám u stolu. Jakýho stolu? Já po stolu, ale nech tam byl. No já už jsem šel ven a jsem u těch mříží.
Mhm. Zkusím na to použít to kladívko. Jo, funguje to. Oh yeah. Toto s... Co tam je? Nic, jen se zadržel, tak kdyby náhodou. Pojďte, pojďte, pojďte. Dobrý, dobrý. Bude tady, tady máš nůž, tak koukejte, co se udělá, hop. A nic. Ale tady nemusí svítit, dobře. Nůž. Nic. A tady je... This key is yours, no. The key is here. Počkej, cože je? Klíče na jeho srdci, nebo co? Každopádně je na stole. Já teďka ho vezmu a za mnou se něco objeví. Ne, neobjeví, naštěstí ne. Já dopis. Dochází mě. In this, here. Počkej, mám ještě, jo, mám ještě tu oleničku, dobrý. Já máš oleničku, já jsem po straně strachy. No, napodobně. Aha. Jdu do dalších dveří. No, už s tebou, ať lidi neříká, že čekám většinou na tebe. Jo, aha, rozpadlý žebřík, tady něco vyskočí. Skříň, úžasný. A nemám křesadlo. Tam je klíč. Tam je klíč, hádejte to. Aha, posudu, bez tak ho vezmeme a tady si něco objeví. To je 100%. A! No jasně, že jo! Já jsem se skal do té skříně. Já napadu. Jsem ve skříni, kde seš ty? Vedle, za tebou, lehé, vedle tebe. To je úžasný. Já furt slyším. Je, když jsme takhle krásně ve skříni, tam tak krásně tajemno, tak já se s párom napiju. No, že tom vadit nebude. Ty vole. Tak. Nevím, že to přežili, jsem se trošku napití. A pokud. Otevřít. A to furt je. Cože? Nevidím ho. Já ho nezazveřím. A on nevidí mě. Nebo co tam dělá? Já nevím, mám to kolem jeho zkusit proběhnout. Klíč mám, tak... Já si vezmu do ruky klíč. A to je chyba. Čekaj. Běž! Aha, on zmizel. No ani se budu. Jdu dál. Já chybu, protože ho tady nemám. Naštěstí. Já jsem ho tam měl, jak jsem se k němu přiblížil, on zmizel. Jsem tady skytl. Ježišmarja. Tak je trochu slabší. Nechal co? Lekl jsem se. Ale... Nechápu, co má furt s těma nahýma chlapama. Je pedofil to co? Pedofil, spíš gay. Má rád chlapečky. No. Ach, fuck man. A další, vole. Kdo je zas? Aha. Kde je zas? Počkej, toto předpokládám, kde je zamčený. Prosím, ať to zamčený. Hej, kamo. No. Ten Boris se mi moc nelíbí, jako. A další, to si děláš sran? Počkej, za tím obrazem. Oh, za tím obrazem je klíč! Mhm. Co to bylo? Aha, dobrý. No to si děláš srandu, ne? Co? To už je raz, dva, tři, čtyři, čtvrté chlapce na mě tady skočil. Za tu dobu, co jdu ten veřím, vole. Já nemám moc oleje. Napodobně, ale předstok. Ježíš, už zase další, to si zase... Jo, našel jsem olejničky a celkem dost. Celkem dost. Takže už mám oleje. A baděj. Ty... já mám křesadlo, kurma. Kde ty olejničky byly? Takže, co si to řekl, jakže? Kde bylo křesadlo? Kde jste se ty olejničky? Tam byla spadlá skříň. Kde byla spadlá skříň? No jak tam, když k těm zadním dveřím, tak napravo byly ještě jedny dveře. No. No a tak tam. Jde do otevřít.
A našel jsi ten klíč za tím obrazem? Jo. No tak použij na to ten klíč. Já jsem otevřel, tam mě byl někde spodat skříň. Jo, tady. Tady to otevřu. To se mi to vyletí, co? Mhm. To bylo jasný. Oh yeah. On nás tak nás zkouší, až tam jenom pak nás vyskočí nějaký zombík toto. Jo no. Ježíš další, bože. Já se už vždycky tak cuknu. Taky cuknu. Došli mi křesadla. Já měl zdraví, můžete, no prosím tě. Zdraví toho Daniela, co mi je zdraví, já to něho nepomyslel. Jo no, a podobně. Už rozplakanou hubu vždycky, jak se odsuknu. Jsou myši. Skříň. Úžasný. O, svítí červený. O, dopis. This apple is... O, ve skříně je jenom klíč. Jaký jablko? Jo, a jablko. This is apple is for kitty, OK. Vezmu ten klíč a hady to se zase objeví, vole. Nic. Dobře. Mě si nic objevil. Taky ne. A čekal jsem to. Jo no. Mhm. A konečně je už s těma chlapama do sítě. Kde byl chlap? No v další místnosti, hnedka jak tam lezeš. Děnke. O! Tady se mi líbí, tady zůstanu chvíli. A dám si zase menší pauzu. My jsme tu krásně na světle. 11 minut. OK. It is OK. Tak kam dál? Jo, teď se jdu do té druhé místnosti. Já teďka do té místnosti, jak je tam ten orel. Očekaj! Nic, já už jsem si otevřel. No taky. Ještě ne, ale otevřu si. Fuck man. On načítal. Napodobně. Už zase ty jeho nekoneční chodby, ne? Toto má konec. Pila! Úžasný. Asi sekira, ne? Zobený kolečko. Pila. Oleje mám dost. Máš asi taky oil? Ne, kde? Oil. Se ptám. Díky bohu, je to zavřený. Tady chlápek sedí na... No, nemám křesadla. Special people have some useful for this body. Speciální lidé pochopí... Aha. Tady people have some usually this is body. No určitě. Ale ruka. Kopa. Já nemám křesadla, OK. Taky nemám přesadla. No zase slyšeli, jako, že to je moc lehký, tak udělali pro nás tady tuto trojku. No počkej, ale já nemám klíč. No, mám dýku, mám nějakou dýku. Řezání a stahování, to je to úžasné. A ještě mám to kladívko. A to tam nejde na to použít. Víš, tady někde musí být klíč. Zase byl někde schovaný. Bude to za tím chlapkem, v té váze někde třeba. Tam ten chlapek je tam... Počkej. Ne. Jsi. Co tam děláš, ty chlape? Počkej, jak je to byla ta zpráva? Ta... zpráva... Poznám. OK. Co jsi našel? No nic, jsem... se klažila o toho chlapka, co sedí na trůně, vole. Speciální lidé mají zjistí useful things. Zjistí něco speciálního na tomto těle. Jako to jde na ně nějak kliknout, nejde. Nemá třeba ten klíč někde? Já nechci moc prozkoumávat. Taky ne, ale budu muset. Nechceš, tady máš prst, chlape, nechceš prst. Ne, speciálně, něco s tím tělem bude.
No. Jsi mi to seklo? Dobrý. Hm, no jsem plný zdarý, OK. Ty jo, nepí. No, že se bojím tmí. Přeběhnu na druhou stranu. Tak jo. Počkej. No jo, vezmu tu pilku, ve. To už jak já napadlo, počkej, to bych chtěl vyzkoušet. Musí ne, no. No zkusit rozřezat. Tak řezej ty krte. Jo, mu se to nabliklo na ruku. Jak? Tak to křeslo, sakra. No to, že jsem byl nějaký bůh, ty vole, jinak bych se nasral, hej. No jo. Máš rád to zubený kolečka, chlape? Já děsně. Mám to tě jaký moc nevadí, že? Zkažka, že nemám křeslo, jsi to mohl svít. Sakra, počkej. A jakási dýka, nůž určený k řezání a stahování. To nejde. Vítám, jak ho z toho... To lítají bedny, sakra. To se dostal do bugu, OK. Upřímně netuším, jak do... O tak, chlape. Otevři tu skříň. Jakou skříň? Těžká mu ruku. Potřeba jako... Nechceš, škoda. To nejde otevří. Tyjo. Můžeš něco s tou rukou jako... Jako třeba takhle, no, nechceš, dobře. Se bojíš tmí, sakra. No se taky bojím tmí, od té doby co hru. A no, můžu se víc bojím tmí. Chceš třeba poškrabat záda nebo... Čekaj, ještě jednou si musím přečíst tu zprávu. Rituál, proč se jmenuje rituál? Speciální lidé. Našel žádný utrušej deníku? Ne. Něco si nebojí speciální věcného těla, nebo tak něco. Sakr. Pak nechceš tu ruku. Jakože na ní máme použít nějakou speciální věc, nebo tak nějak, ale jak? Jo, tak tady mám to kolečko ozubený, tím bych ho rozřezal, já osobně, pak bych vzal tu pilku a dodělal zbytek. Nechceš knížku třeba, nechceš. Já nevím. Taky netuším. Nechceš to stopnout, než na to přijdem. To je asi lepší, tak počkám, já jsem čas a dám menší střih. A tak já vítám po dalším střihu zpět. Bohužel, zase máme tady bug, který na tomto stole měl ležet, chlápe. Bohužel my ho tady nemáme, nevíme proč. Ani jeden, jestli jsme udělali něco špatně, nevíme. Ani jeden, je to divný, jakože oba dva stejné chová, nevím proč. Teď rozhodně toho nehodláme hrát nějak od znova, možná příště, uvidíme. Pokud víte, proč se nám tady ten chlápek neobjevil, bylo by dobré napsat pod koment. Pod koment? Pod koment, pod video. A pokud tam byl nějaký koment, tak pod ten koment, tak.
Jo, budeme rádi, když nám aspoň pomůžete si teda, se vám to třeba taky stalo, nebo to, protože když jsme se dělali, jsem se teda díval na YouTube, protože jsem nevěděl. A tam opravdu, když přišli do té místnosti, jak na stole, na, jak se ty červený světla, tak jim tam ležel chlápek, měl přes hlavu nějakou deku, nebo co to bylo, každopádně se ho mělo rozříznout a z něho vyndat ten klíč, takže bez něho se nehnem dál. Takže pokud víte, proč tady není, tak bych bylo dobrý napsat, jestli ta víte proč, tak bychom byli rádi, kdybyste nám napsali. Jo, asi tak, jinak pokud to člověku tam nebude, tak to zkusíme, možná zkusíme to ještě hrát znovu, pokud tady bude, tak budeme nahrávat a pokud ne, tak budeme pokračovat další No Custom Story. Doufám, že se vám toto video aspoň trochu líbilo, pokud ano, dejte like, komentujte, odbírejte a snad u dalšího Let's Play zdar. Tak teda čau.